Kapitola 0 až 15b, strana 8. První cvičení. Tak, co pak to tady máme v zadání? Prohlížej, napiš a spočítej. Jdu prohlížet, prohlížím dominové karty. Na levé červené straně dominové karty mám 3. Zapíši trojku. A. Na pravé modré straně dominové karty mám dvojku. Zapíši. Kolik mám teček na celé dominové kartě? 3 a 2 rovná se 5. Teď tu dominovou kartu jenom otočím. To co bylo vlevo je vpravo, to co je bylo vpravo je teďka vlevo. Takže otočím 2 a 3. No a protože to byla ta samá dominová karta, no tak bude i výsledek stejný. 3 a 2 rovná se 5, 2 a 3 rovná se 5. Zkuste udělat na další dominové kartě ten samý pokus a podíváme se na druhé cvičení. Tady to trochu použijeme. Spočítej a napiš. 11, rozložím na 11, no to už nic nepotřebuju. A 0. Tady mám 0 na levé straně, tady jsem měl na pravé straně, takže to je zase otočené jako by dominová karta. Čili 11 rozdělím na 0 a 11. Tak 14 rozdělím na 12 a do 14, 13, 14, ještě dvě mě chybí. Když si tohleto představím jako dominovou kartu, otočím to, tak 14 rozdělím na 2, 2 a 4. Tak, ještě jeden příklad. 15 to je 2 a 3. 15 je 3 a 12. Další zkuste sami. No a podíváme se na třetí cvičení. Spočítej a napiš. Matýsek tady přemýšlí. máme tady jiný zápis rozkladu desítky na tento zápis, kdy byly vidličky nahoře a desítka. Tak to jste byli zvyklí, ale my jsme tady začali používat ten zápis s tou svorkou a desítkou pod, ale je to úplně to samé. Desítku rozdělíme, rozložíme, pardon, na 6 a 4. Desítku rozložíme na 1 a do 10 nám ještě chybí 9. Nic těžkého zvládnete. No a poslední, čtvrté cvičení, tady to budeme používat. 11. rozložíme na 10 a 1, a tu desítku ještě rozložíme na 7 a 3. Čili 11. rozložíme na 7 a 3 a 1. 12. Takže nejdřív, tu desítku rozložíme, 6 a do 10 4 a ještě, aby to bylo 12 a 2. Čili 12 rozložíme na 6 a 4 a 2. 13. 10 rozložíme na 1 a 9 a do 13 ještě 3. Tři. 13 rozložíme na 1 a 9 a 3. Zbytek zkuste sami no a myslím, že jsme prošli celou stranu 8.